Takže já jsem se rozhodl, že vám ukážu úplně jednoduchou věc, jak se instalují Windows 10, pokud už někdy nainstalovaný byly. To znamená, že prostě potřebujete udělat akorát reinstalaci. Takže nabootuju z flešky, v tuhle chvíli teda, nebo ne z flešky, ale z USBčka. Je to vlastně hard disk, na kterém mám obojetnou instalaci, to znamená jak 32-bitovou, tak 64-bitovou. Já teda zvolím 64-bitovou. Budu předpokládat, že hard disk je úplně prázdný, teda ten, na který budu instalovat ten systém. Takže nabootujeme. Bootuju z USB 2, takže to nebude žádný výrazný fofr. To znamená, že to video, jak jste si jistě všimli, už budu občas trošičku popohánět dopředu. Tak, já ještě udělám jednu věc. Já vám tady ukážu, že ten disk, na který to budu instalovat, je opravdu prázdný. Nic na něm není. To znamená, že si pustím diskpart. Select disk 0, to je ta 447. Je to teda Kingston V300 480 GB a no volumes, to znamená list partitions, no partitions. Já ještě pro jistotu udělám clean, aby bylo úplně jasný, že tam nic není, ale to je jedno. Tak, no a provedu instalaci. Já asi trošku stlumím ten obraz, aby to bylo taky vidět. Ono to stejně moc vidět úplně dobře není. To je jedno. Takže provedu teda rovnou další. Tak, dám si nainstalovat. Tak, tadyhle se zadává klíč. Ten samozřejmě nemáme, protože v případě upgradeu ho prostě jednoduše nedostanete, takže přeskočíme. Tak, odsouhlasíme licenci samozřejmě. Dáme tady vlastní. No, to znamená, že nebudu dělat upgrade, tady nemám co zachovávat, dám si vždycky vlastní. Teď tady mám samozřejmě několik oddílů. Mě zajímá tenhle ten veliký, to znamená jednotka 0. Jednotka 1 je to, odkud já v tuhle chvíli instaluju, a zbytek je vlastně nepřidělený místo na tom disku, ze kterého instaluju. Má 160 GB, já jsem si udělal jenom 8 GB oddíl, ze kterého to instaluju. Takže instaluju na nepřidělený místo na disk 0, nemusím tady vůbec nic řešit. A rovnou dávám další. No a teď to chvilku pojede samo, takže to malinko urychlím. Tak, v tuhle chvíli budeme restartovat. Já jenom tenhle ten task manager, co jsem si tady pustil, vypnu. Zrestartuju to natvrdo. A protože tu instalačku už nepotřebuju, tak ji z toho USB portu vyškubnu. Takže teď už budou bootovat Windowsy. Tak, další restart. Tak, je čas zadat kód product key. Ten samozřejmě pořád nemáme, takže na to kašlem. A úplně jednoduše tadyhle máčknu udělat později. Tak, teď samozřejmě to nastavení. Já vřele doporučuji si tadyhle přizpůsobit to nastavení. Povypínat všechny tyhle ty hovadiny. Tady taky. Tady pozor, tahle ta poslední hovadina. Trošku si zarolujte. No a teď, vzhledem k tomu, že to mám na síti, tak se to zrestartuje a že to bude teď chvilku instalovat nějaký aktualizace. Pak se to zrestartuje a tenhle ten proces absolvujeme znova. Ano, teď to instaluje ty aktualizace, jak jsem říkal. Tak, teď skutečně dochází k restartu. Tak a opět, já jenom tady udělám jednu takovou drobnost, máčknu si Shift F10 a takhle. Tady je taková věc, vlastně Hyperfill Sys, který mi v tuhle chvíli zabírá nějakých 1,6 giga. Mě tam, jako já ho nechci, takže power cfg pomlčka h off. A už tam není. Dobrý, zpátky exit. Tak, jako kdyby se nic nestalo. Takže opět uděláme později, neboli neuděláme to vůbec. A znova přizpůsobí nastavení. 1, 2, 3, 4.
Další 1, 2, 3, 4, zarolujeme níž a 5. Další. Tak a teď už je to jednoduchý. S ohledem na to, že to tady instaluju jako jednotlivec, tak takhle. Tohle nic, tady budeme přeskakovat, Microsoft účet nechceme, no a tady napíšeme, co chceme třeba. Tohle další. No a teď to bude takovýto zdržovací ta fáze, kdy to prostě dělá nějaký věci, které mě vůbec nezajímají, takže zase urychlíme. Hotovo, máme nainstalováno během, jste to teda postřehli, ale je to asi tak 22 minut, včetně těch keců, co jsem tady prováděl. Tak, a teď je samozřejmě strašně důležitý, jestli je to aktivovaný. Klik, teď dám průzkumníka, dám si vlastnosti a systém Windows je aktivován, což je samozřejmě dobře. Už, jo, já nechci, ale tohle to já chci se podívat sem. Teď ještě nejsou nainstalovaný samozřejmě ovladače od všeho možného. To se teprve nainstaluje. Ale každopádně mě zajímá tohleto. Systém je aktivovaný a to je důležitý. Nemusíte nikam zadávat nějaký klíč nebo něco. Jakmile už na tom počítači jednou ten systém byl aktivovaný, tak tímhle s tím jednoduchým způsobem ho znova nainstalujete a už je zase aktivovaný. Ovladače se teprve instalujou, takže třeba například není nainstalovaný ovladač od grafiky, není nainstalovaný ovladač od takového toho asusáckého ATK a ACP zařízení. To se všecko doinstaluje. To už nás nezajímá.